Ahoj. Já budu povídat o tom, jak se žije bez Google. Je tady nutno podotknout, že i když je to jako přednáška o tom, jak být bez Google, tak to není úplně cíl být bez Google, protože ten cíl je trošku obecnější a to je nezdílet data s třetí stranou, která je používá nějakým způsobem, který se mně nebo někomu prostě, čí to jsou data, nelíbějí. V případě Google to je teda zejména o to, že ty data pak by to používá přímo proti mně na cílení reklamy, anebo je prodává nějaký třetí straně, která s tím dělá úplně nevím co dalšího. Tím je teda celkem jasný, že vyhánět čerta ďáblem není řešení a dát ty data místo toho dát Microsoftu nebo Appleu to prostě neřeší. A takže já teď budu představovat nějakou svoji zkušenost, nějaké svoje řešení, jak jsem k tomuhle přistoupil. Určitě existují i nějaký další. Já jsem šel hodně cestou, kdy jsem se snažil ty produkty a ty aplikace nahradit, tak abych nemusel si nic self-hostovat. Jsou lidi a je to celá komunita, který prostě takzvaně self-hostují, stavějí si doma malý serveríky a tak. Je to docela dost práce a taky asi docela dost zábavy, ale spíš já tady přenáším, předkládám tu jako možnost bez toho, aby si člověk musel doma něco stavět. Hnedka první věc, kterou tak nějak, když jsem se na tu cestu vydal, tak bylo zjištění, že teda teď je to na mě, teď si musím já hlídat ty data, teď si já je musím zálohovat a já si musím je nějak jako zašifrovat a zajistit si, že budu mi dostupný. A hnedka na to jsem vlastně zjistil, že těch dat, který opravdu potřebuju, tak jich je fakt jako málo. Že prostě takový ty různý filmy a fotky a tyhle ty věci já vlastně nemám nebo i nepotřebuju, anebo je stačí mít nějakým jako neúplně dostupným způsobem. Že prostě třeba stačí dát na nějaký prostě disk a tam můžou být na furt a vlastně už se na ně nikdy se k ním třeba jako nikdy nevrátím. Takže to, co jsem zjistil, že je potřeba řešit, tak je vlastně docela málo dat. Potom je teda jasný, že je potřeba je zašifrovat a tohle je docela zajímavý. Jsem docela velký fanoušek toho, aby ty data byly dostupné offline. Zejména v dnešní době už se mi lidi moc za to nesmějou. Ještě před nějakou dobou se mě smáli, že jsem paranoidní a tak. V době postkoronavirové a válečné už to zase tak jako vtipný není. Takže určitě dobrý způsob, nebo určitě dobrý takovýhle data, když už teda člověk dělá nějaký takový řešení, že se zbavuje Google, tak to vymyslet a udělat tak, aby o ty data nepřišel v případě toho, že třeba se vypne internet. Další zjištění, který jsem udělal, bylo, že jsem zjistil, že open source, jako ten celý svět, je docela jako na takovouhle věc ready. Za prvý to krásně řeší tu důvěru v ty aplikace a ty služby, že když je to open source, tak to jde auditovat a je to transparentní, takže se dá velice snadno zjistit, jestli teda ty data se používají a posílají tam, kam já chci. Docela ten open source jako funguje v nějaký jako interoperabilitě a se standardama, takže není problém prostě vzít nějakou ty data z té aplikace nějak vyexportovat, naimportovat do jiné aplikace a celkem ty vývojáři těch open source na to dbají. A je to teda není tím, že nemají ten monopol toho jednoho Google, který to řeší v rámci toho svého ekosystému, ale pracují jako nějaký malý decentralizovaný aplikace a jednotky, který, když si spolu chtějí ty data posílat, tak se na to musí domluvit. A v neposlední řadě jsem byl teda docela dost překvapený tím, jak ten open source má jako vysokou kvalitu. Samozřejmě ne všechno, něco jsou furt takový garážový věci, který někde dělá někdo jako pokoutně doma, ale některé z těch aplikací jsou jako naprosto špičkový a opravdu je to jako vysoce funkční řešení. Hnedka potom nějak jako se zmíním, který to jsou. Hnedka první krok, který teda je v situaci, kdy se člověk rozhodne, že nechce mít Google, tak co s telefonem, protože v dnešním světě je to jenom Android nebo iOS, nic dalšího moc neexistuje. A naštěstí teda Android lze mít bez Google. Ten největší problém, který tam je, tak jsou tzv. Google Play Services. Android je naprogramovaný tak, že ten samotný operační systém je open source, ale Google v něm má takovou kliku, a že ty takový ty hodně chytrý věci, které ale tak přinášejí hodně hodnoty, tak jsou zašitý v Google Play Services, což je vlastně jako aplikace, je to APKčko v Androidu, ale proprietární, má z jako od instalace, nebo má tam prostě výjimku na všechny možný práva, takže v praxi může úplně všechno a přistupovat úplně ke všemu. A práská to. Je to, co tahá ty data z toho telefonu a dává je to Google. A když to tam není, tak chybí některé věci, protože to obsahuje všechny takové ty věci, jako je sdílení polohy, nebo sdílení polohy spíš, aby bylo přesný, jako lokalizace, ale taková ta chytrá, takový to, co Google dělá třeba podle Wi-Fi nebo podle sítě. Jsou v tom taky notifikace,
A jsou tam potom takové ty Wi-Fi vychytávky, jako třeba text to speech, nebo třeba když máte navigaci a ona na vás mluví, nebo vy máte něco diktovat, tak to taky nefunguje, protože to jsou taky proprietární jako algoritmy, které jsou v tom Google Play Services. Já třeba telefon používám úplně bez všech možných tady těch věcí a funguje to, má to nějaké nevýhody, ale pokud se člověk nechce smířit s tím, že o tady ty služby přijde, tak je alternativa MicroG, což je nějakým způsobem komunitně udržovaný alternativa k těm Google Play Services. Není to úplně zase tak jako anonymní, nebo zase tak, že by to neposílala data úplně nikam jinam. Třeba pro tu lokalizaci to používá službu, myslím, od Mozilla, která potom ty moje data někam posílá, ale rozhodně to není takový, že by to vyloženě jako na mě práskalo. Ale jde to teda používat i jako bez toho. Dobrý je, nebo úplně takovej bych řekl market standard toho všeho je nainstalovat na telefon Calyx OS nebo Graphene OS, což jsou takový hodně hardened, privacy focused romky na telefon. Ale bohužel teda fungují jenom na Pixel telefony, které jsou považovaný za úplně ty jako nejlepší a nejvíc jako bezpečný. Je trochu trochu vtipný, že zrovna Google telefony, teda Pixel telefony od Google jsou ty, které jsou nejvíc bezpečný, ale je to teda tak. Alternativou, který těm dvou operačním systémům pro ostatní telefony je Lineage OS, který teda v defaultu to MicroG odmítá, nechtějí ho tam dávat, ale jako dají se stáhnout forky, který ho tam mají. A to si pak člověk flashne na telefon a má telefon bez Google. Když má telefon bez Google, tak narazí na to, že tam chce mít nějak ty aplikace a není někde seberat. K tomu slouží F-Droid, což je něco jako Google Play, akorát pro open source aplikace. Je to nějakým způsobem komunitně udržovaný, má to nějaký pravidla, že tam můžou být aplikace, ty, které jsou zadarmo a open source. A naprostá většina aplikací se potom stahuje přes tady ten F-Droid. Kdo zná repozitáře z Linuxu, tak to funguje velice podobně. Do toho F-Droidu se dá dávat i nějaký repozitáře dalších třeba jako distributorů, takže člověk není svázaný jenom tím, co mu tam ty samotní jako ti, kdo udržují F-Droid, dají, ale může si tam dát jako nějaký svůj vlastní repozitář nebo repozitář nějaký služby nebo aplikace, kterou tam chce mít. A docela se to i v praxi využívá. Jsou prostě aplikace, které třeba nechtějí mít ani aplikace v F-Droidu a tak si distribuují vlastní repozitáře. A další aplikace, která je docela důležitá, tak je Aurora. Ta se stáhne právě přes ten F-Droid a ta Aurora je vlastně proxy na Google Play. Stahuje potom z Google Play aplikace přes nějaký proxy účet anonymní a funguje to úplně v pohodě, úplně normálně. Jediný taková věc, která tam nefunguje, tak je samozřejmě to, že se nedají stahovat placený aplikace. Takže pokud někdo má placenou aplikaci, kterou chce využívat, tak v tomhle setupu to nejde a prostě o ní přijde. Google služby potom jsou takovýhle za prohlížeč teda Firefox, který dneska taky má nějaký trouble, že se trochu říká, jestli náhodou pracuje s těma datama tak všelijak, ale je to rozhodně asi v tuhle chvíli lepší než Google. Místo prohlížeče vyhledávače, teda DuckDuckGo, což je taky docela už dneska známý. Samozřejmě ta kvalita toho vyhledávání není tak vysoká, to prostě daný tím, že to DuckDuckGo nepoužívá kontext toho uživatele, kdo hledá, takže hledá jenom na základě toho textu, který se do toho zadá. Velice dobře se v ten DuckDuckGo funguje na asi tak třeba 90-95% věcí a na takový ty specialitky. Jde do toho DuckDuckGo vždycky vykřičník G a to automaticky přesměruje do Google, takže potom se člověk může rozhodnout, jestli to tomu Google dá nebo ne a může to dělat jenom ve chvíli, kdy opravdu jako ví, že ten DuckDuckGo mu to prostě nenajde. Pro sdílení souborů používám SynSync, což je úplně úžasná věc. Je to vlastně, pokud někdo zná AirSync, tak je to velice podobná věc. Vezme se složka nebo i víc složek a mezi několik zařízení se vlastně namirorujou přes tady tu věc. Je to decentralizovaný, takže to nepotřebuje žádný server. Ty služby si povídají buď to přímo peer-to-peer, anebo přes nějaký bridge. Krásně to řeší to, že když člověk má teda soubory, o kterých nechce přijít, tak si je takhle rozdistribuje mezi třeba 3-4 zařízení, který vlastní, stolní počítač, notebook, telefon, případně i nějaký vlastní server někde v internetu, který si postaví a na něj si ten SynSync nainstaluje. A v případě, že to zařízení odejde nebo selže disk, tak se to jenom potom stáhne z tady té vlastně lokální sítě z ostatních zařízení. Je docela dobrý použít k tomu nějaký kryptomator nebo GoCryptFS, což jsou programy, které umějí šifrovat soubory po souborech.
Takže s tím syncingem to má nádhernou synergii, že potom ty šifrované soubory se takhle hezky jako po jednom ukládají a nestane se, že když člověk tam něco přidá, tak se musí přesynchronizovat třeba celý obrovský soubor, několika 100 gigovej, ale jde to dělat krásně po souborech. No, místo e-mailu teda používám ProtonMail, ale jsou i ostatní alternativy. Ten ProtonMail taky není úplně 100%. Pořád je tam nějaká nutná důvěra vůči ProtonMailu, že nedělá věci, který nechci. Je to teda určitě lepší než Google, ale je potřeba znát ty limity. Doporučuji se podívat. Nedávno byla nějaká kauza, kdy ProtonMail dokonce i logoval IP adresu nějakému uživateli, který ho chtěla logovat jestli francouzská policie. Pod nějakým teroristickým aktem ho chtěli. A ProtonMail to udělal. Takže rozhodně to nejsou jako jenom hodní kluci, ale pokud vám jde jenom o data, tak aby ty data se jako nezdílely na reklamy, tak to rozhodně funkční je. Pokud se dostanete do hledáčku nějaký protiteroristický policie, tak doporučuji použít něco jiného. Ohledně tady hrozně moc doporučuji OpenMapy. A na telefonech je aplikace 8N. Je to úžasná aplikace, která má úplně skvělý mapy. Ty mapy jsou neuvěřitelně podrobné oproti jakýmkoliv jiným mapám. Je tam každá pěšinka, každá cestička, v Praze každá lavička, eskalátory v metru jsou na tom vidět. Pokud někdo je trošku nadšený z domap, tak je to úplně úžasná věc, ve které se dá strávit strašně moc času. Dají se stáhnout offline, jsou po celém světě a nenašel jsem žádnou jako alternativu, která by byla takhle dostupná a takhle kvalitní. Samozřejmě to má nějaký jako ale, třeba tam není informace o trafiku jako dopravě, není tam informace o restauracích a jejich hodnocení, takže na to je dobrý ty Google mapy pořád mít. Docela dobrý je, že Google mapy fungují, i když máte odgooglovaný telefon a je dobrý je teda používat jenom hodně omezeně na tady ty nějaké specialitky. A samozřejmě seznam mapy jsou taky dobrý, zejména pokud rádi chodíte do hor, tak seznam mapy mají krásně udělané všechny možné turistické cesty. YouTube se nahrazuje velice těžko, jsou nějaký peertuby a podobné věci, ale na nich není prostě content. Všichni tvůrci obsahu jsou většinou na YouTube, takže nám zbývá jenom to, ten YouTube konzumovat tak, aby to Google moc nevěděl, kdo to konzumuje. Na desktopu na to moc řešení neznám, kromě toho nainstalovat si všechny možné adbloky a ubloky. Na Androidu je skvělá aplikace NewPipe, to je podle mě nejlepší aplikace snad, kterou jsem kdy viděl. Je to aplikace, která umožňuje přehrávání YouTube bez reklam, umí přehrávat YouTube na pozadí, umí stahovat do offlineu, takže ve všech možných rozlišeních a tak. Takže obrovským způsobem doporučuji, i kdybyste se nechtěli degooglovat, tak aplikace NewPipe je podle mě úplně skvělá. Místo překladače DeepL, což je teďka, nevím, jak je to moc nový, ale nedávno jsem byl překvapený tím, jak je to hrozně dobrý. Skoro bych řekl, že to má lepší výsledky než Google překladač. Neumí to úplně všechny jazyky a opět platí, že Google překladač funguje i na odgooglovaném telefonu. A na dokumenty používám teda CryptoPad, což je i aplikace tady ta prezentace a případně LibreOffice, ale potom to není online a musí si to člověk sám nějakým způsobem sdílet. Opět Synstink to krásně řeší. Ten CryptoPad umí i kolaboraci více lidí, takže potom jde do toho dokumentu psát, když je potřeba nějak spolupracovat v nějakým větším počtu lidí. Pak ještě jedna věc k Androidu. V Androidu samozřejmě potřeba nějakým způsobem si zálohovat a sdílet kalendář, kontakty a nějaký třeba tudůčka. Existuje úplně úžasná aplikace Etar. Je to jedna z těch aplikací, která je open source a já vlastně nechápu, jak může být takhle dobrá, protože to muselo dát strašný práce to napsat a je to vlastně úplně stejně dobrá aplikace, jako je Google kalendář. Možná ještě jako prostě, já bych řekl, že to je jako k nerozeznání od Google kalendáře. A na Androidu to funguje tak, že kalendáře, kontakty a tudůčka jsou přímo zadrátovaný v Androidu, takže není potřeba mít aplikaci na kalendář a aplikaci na kontakty. Je potřeba mít pouze aplikaci, která ty kalendáře do toho Androidu umí nějak sdílet. A potom aplikaci, která to tam vizualizuje. Takže ten Etar neobsahuje ty kalendáře, ten je jenom zobrazuje, tak jak mu je předá Android. A na té druhé straně potom nějaká aplikace pro synchronizaci. Tady nabízí se buď to DeathSync, což je poměrně, řekl bych, nová, ještě ne úplně třeba vyspělá aplikace, která funguje tak, že ty jednotlivé kalendáře a kontakty a tudůčka ukládá jako soubory.
takže to krásně zase má synergii se Syncthingem. Druhou alternativou je Ethersync, který je teda placený, ale lze ho i provozovat na vlastním železe, jako self-hosted, pak ho člověk má zadarmo. A je to vlastně služba, do který se ten kalendář zašifrovaný uloží. Pro úkoly potom Tasks, to je taky taková aplikace podobná tomu Etaru, kterou taky vůbec nechápu, jak může být tak strašně dobrá a přitom zadarmo a open source. Je to úplně, jako nenašel jsem lepší aplikaci, jako snad nikdy. Na úkoly jsem používal Todoist hrozně dlouho a ty Tasks jsou snad ještě lepší než Todoist. A jsou zadarmo a jsou open source. Byl jsem úplně fascinovaný, když jsem to viděl, jak dobrý to je. A tady teda omlouvám se, že to takhle na přeskáčku, ale pokud teda je potřeba toho k telefonu dostat nějaký externí kalendáře, třeba když má někdo pracovní kalendář od Google nebo tak a potřebuje ho mít v telefonu, tak existují tady ty dvě aplikace DuffX a ICS X5, který tady ty dva jednotlivý jako kalendáří standardy umějí synchronizovat. Jinak všechny ty aplikace, které tady zmiňuju, tak se dají stáhnout právě z AppDroidu úplně zadarmo a velice jednoduše. Co nefunguje a trochu to bolí. Pokud člověk nemá micro-G, tak teda trpí tím, že nemá polohu v budovách, protože je odkázaný pouze na GPSku. Google mapy nefungují v takových aplikacích, jako je Uber a Booking. Některé aplikace kvůli tomu pak nefungují vůbec. Třeba Booking a Airbnb funguje, ale objednat si něco na Voltu prostě nejde, protože to mají naprogramovaný tak, že tam člověk musí něco vybrat na mapě, ta mapa se mu nezobrazí a nefunguje to. A potom teda notifikace, které mají jedno ale. Většinou to nevadí, že nefungují. Aplikace, na kterých to je potřeba, jako je Signál, Telegram, tak ty to řeší tak, že si držejí styky notifikaci na popředí a nějakým způsobem si ty notifikace řeší sami. To trochu žere baterku, není to tak hrozný, ale je to poznat. A pokud by se člověk rozhodl a nainstaloval si micro-G, tak tady ty problémy nemá. A tady, když zmiňuji, jak je odkaz na nějakou dokumentaci právě toho Calyx OS, kde mají velice dobře dopodrobna popsaný ty trade-offy, tím to micro-G mít a nemít a jak to vlastně se uvnitř řeší. Další, co nemusí fungovat, jsou bankovní aplikace. Osobně jsem je moc neskoušel, protože těch bankovních aplikací moc ani nemám a nemám je ani potřebu moc mít. Ale co jsem slyšel, tak to spíš nefunguje, než funguje. Pak nefungují aplikace, které jsou závislé na Firebase, opět z poměrně jasného důvodu. Aplikace, kterou jsem musel ožilit, je Český dlužníček, dneska se to jmenuje SettleUp, tak bohužel. A potom aplikace, jako jsou Uber, Bolt, BlaBlaCar, tak nefungují právě kvůli tomu, že se tam nedá vybrat adresa, nefunguje tam ta integrace s mapama. Nicméně auto si pořád můžete objednat na Uberu přes mobilní web. Je to malinko nepohodlný, ale člověka to ve 3 ráno domů dostane. Co naopak funguje a je trochu překvapivý, tak jsou právě Google Mapy a Translator, který prostě má překládá a je to jako dobrý i bez micro-G. Airbnb booky funguje, akorát mapy, Slack funguje bez notifikací. Duolingo funguje, ale nejde do něj mluvit. A teďka tady teda zmiňuji aplikace, který sám používám, takže samozřejmě nějaký další aplikace, s nima nemám zkušenost. Funguje Revolut a nějaký věci na hledání vlaků a autobusů a funguje Untapped na pivo. To je dobře, že to funguje. No. A tím jsem se dostal na konec, takže teď asi je prostor pro otázky, pokud ještě zbyl nějaký čas. Já koukám, že jsem možná trochu přetáhl, tak když tak budou nějaké otázky, tak je možné směřovat sem na e-mail a já budu asi nějak docela na ně odpovídat, protože mám tohle téma rád, takže budu rád, když ty lidi přestanou používat Google a budou zodpovědně se stavět ke svým datům. Díky moc za přednášku, já mám otázku, online tady nic nevidím, ale jak ses k tomuhle tématu dostal? Co byla ta tvoje prvotní motivace, proč začal si řešit soukromí? Jo, já si myslím, že ta prvotní motivace byla, když jsem zjistil, co všechno ten Google o mě ví a jakým způsobem s tím nakládá. Prostě se mi to nelíbilo, že moje data jsou prostě úplně vlastně veřejný, že k ním má přístup fakt úplně každej. A zajímalo mě, jestli s tím jde něco dělat a zjistil jsem, že s tím něco dělat jde a že to vlastně je docela dobrý, že to funguje, že to není ani moc práce. Ono to, co jsem tady popsal, jako možná zní trochu jako příliš technicky, ale ono to tak jako zas tak není. A když se do toho jako trochu pustil, si přepnul ten mindset, tak to bylo docela jako jednoduchý a přirozený. No, takže tak.
Ještě tam v tom vidím trochu inspiraci u Pavla Luptáka. Zdá se mi to, no, nebo ne? No, já jsem, jako vím, co dělá Pavel Lupták, ale já si myslím, že se, nebo takhle, jakože určitě asi jako řešíme stejný problém. Já bych řekl, že nebo aspoň já tady úplně nechci mluvit za Pavla Luptáka, ale přijde mi, že Pavel Lupták hodně spíš řeší opcionalitu a to, jak jakoby využít kde co. Takže já třeba bych se do nějakých věcí nepouštěl, tak jak se pustí on. Teď ho teda jako nemyslím, jako, že bych ho chtěl kritizovat, ale že třeba Pavel Lupták používal hodně Google Fi, což je, nebo to hodně jako prosazoval, což je vlastně od Google služba pro, jak se to říká, pokrytí internetu, jako, ale mobilního internetu, že si člověk od nich pořídí vlastně simku. Jo, on vlastně řešil, globální pokrytí. Globální pokrytí po celé země. Tak to třeba, Pavel Lupták docela hodně prosazuje, nebo prosazoval, myslím, že už mu to zrušili, protože nežije v Americe a přišli mu na to. Ale no, takže jako určitě Pavel Lupták je dobrá inspirace a dobrý zdroj, ale já bych to jako dělal ještě jako důslednějc, no. Rozumím. Hele, přišla tady otázka. Zkouším anonym. Anonym píše. Zkouším přes půl roku, jak Proton Mail, tak Fastmail. A zatím jsem si vybral teda Fastmail. Zkoušel si to? Ne, neskoušel. Já jsem zkoušel Proton Mail a Tutanotu. A obojí mi přišlo podobně dobrý. No, taky Fastmail neznám. A Proton Mail používám, je to fajn. A no, i ta mobilní apka funguje pěkně. No, jo. Samozřejmě jako nemá to takový ty pokročilý featurey typu, že by to třeba když tam přijdou letenky, tak to nějak umělo zgrupovat letenky, vyparsovat z toho, kdy člověk má jít na letiště a ještě to jako člověka upomene, když na to letiště nevyrazí, no tak tady tu službu to jako neumí poskytnout, no. Tak nějak prostě, asi spíš z principu. Je to prostě e-mail. Já teďka koukám, další otázka tu teďka není, něco v publiku? Ne? Tak tím pádem to máme všechno, děkuji moc za přednášku. Jo, já ráno se stalo a